Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u nového videa. Pokud nás sledujete pravidelně, tak víte, že jsme se nedávno vrátili z Norska. A právě jsme tady v Česku a chystáme se udělat několik vylepšení na naší obytné dodávce. Máme docela dlouhý seznam věcí, co bychom na naší dodávce chtěli vylepšit, ale bohužel jich stihneme jenom pár. A to hlavně kvůli tomu, že je konec ledna a dneska jsme tady na Vysočině měli minus 13 stupňů. Takovým počasí nás ta práce venku úplně moc nebaví. Takže uděláme něco málo nejnutnějšího, protože už se vidíme zase na další cestě, tentokrát do teplých krajin. Přišla nám takováto obrovská krabice a hádejte, co v ní asi tak je. Někteří z vás už možná tušíte, ptali jste se na to v komentářích, jestli budeme tuhle záležitost řešit nebo ne. A nakonec jsme se rozhodli, že to řešit budeme a pořídili jsme naší dodávce vzduchový podpružení zadní nápravy. Nějakou dobu jsem řešil, odkud ty měchy vlastně pořídíme a nakonec jsem se rozhodl pro českou firmu Odak, odkud máme i celou tuhletu sadu. Co je ještě důležité zmínit je to, že máme dvouokruhovou sadu, což znamená, že každý z těch měchů buď na levý nebo na pravý straně se bude dát vyfukovat zvlášť a v praxi to znamená, že když budeme s dodávkou parkovat v nějakém menším sklonu, tak tu nerovnost můžeme právě tímhle vzduchovým měchem vyrovnat. V sadě máme navíc taky tuhle spirálovou hadici a ventil, takže si pomocí tohohle kompresoru, který k měchům patří, je standardně v každé sadě, můžeme dofukovat pneumatiky od dodávky, nebo třeba nafukovací lehátko, míč, zkrátka cokoliv, co zrovna budeme potřebovat. Ze všeho nejdřív se dopustit do instalace tohohle displeje, kterým se vlastně měchy ovládají, je tady vypínač, kterým se spustí kompresor a taky ventily na ufukování tlaku v jednotlivých měších. A taky se musím instalovat kompresor a napojit ho na baterii. Tak, teď si jdu zapojit elektřinu ke kompresoru a rozhodl jsem se, že ten kompresor se pokusím umístit tady do prahu, aby nikde nezabíral místo. Myslím si, že normálně se umístuje pod sedačku řidiče, ale my tam občas dáváme nějaké věci. Zkusím to dát sem, protože tam je místo a aspoň ten kompresor bude takhle hezky schovaný. Tak, tady jsem si vyvedl do konce kabelu, na který se připojí vypínač na ovládacím panel. Elektřina je hotová. Předchystal jsem si budíky, zapojil jsem tady takhle hadičky, roztrojku a teď musím budíky namontovat do palubní desky a napojit na ně další tlakové hadice. Tak jo, už tady mám vytažený jak kabely elektrický do vypínače, kterým vlastně tímto vypínačem budem celou soustavu nafukovat. A taky jsem sem vyvedl takový hadičky, který už jen zbývá zapojit. Je to úplně jednoduchý, očroubuje se tady tahle matička. Teď tu matičku musím navlíct na hadičku, zapojím. Celkem zima, takže ty hadičky jsou stuhlý. A tady tuhle převlečnou matici teď zašroubuju a dotáhnu desítkou klíčem. Tak, máme zapojený kompresor. Zázvor pomáhal. Tady touhle dírkou protáhneme vzduchové hadičky ven na podvozek auta, abychom nemuseli vrtat žádnou novou díru. Máme tady takovouhle rozbočku na dofukování pneumatik. Tady se zapojí potom spirálová hadice. Tuhle rozbočku na dofukování budeme mít umístěnou tady takhle ve schodku. Tak jo, kompresor i hadičky tady máme předběžně nachystaný a teď už nám zbývá jenom zajet do garáže na zvedák a nainstalovat měchy na zadní nápravu.
Tak co, jaký je tvůj bezprostřední názor na měchy? Teďka přejíždíme přes retarder tady. Dobrý. Ty a ten zadek nejde vůbec cítit, co? No hlavně takový, předtím se vždycky rozhoupalo ze strany na stranu a ještě třeba metr se to potom houpalo. A teď mi přijde, že to hrozně dobře sedí na tom asfaltu, že? Že? Jako teďka je ten předek o dost takový horší, uskák, takový rozhrcenější a ten zadek je jak na obláčku, mi přijde. Ještě vymeď nějakou díru, pojď. Žádný nejsou zrovna. Dnes máme konec února a je to více než měsíc, co jsme měchy nainstalovali. Schválně jsem se vyhradil tento čas, abych vám mohl sdělit moje pocity a zkušenosti s časovým odstupem. S měchy jsme již najeli asi 5000 km a to nejenom po dálnici, ale pustili jsme se i do náročnějších terénů. Rozdíl byl znát už hned, když jsme vyjeli z garáže a přijeli první retarder. Bylo okamžitě cítit, že auto nijak nehoupe, neodskakuje a vlastně okamžitě se vrátilo do stabilní polohy. Kde dál pozoruju velký rozdíl, tak je v zatáčkách. Jak je ta dodávka těžká, tak mi přišlo, že má tendence hodně se naklánět ze strany na stranu a teď s těmi měchy je to o poznání lepší, přijde mi to takový tvrdší v těch zatáčkách, rozhodně je to o dost stabilnější. Taky se nám rozhodně zvedla světlá výška na zadní nápravě, i když to Ducato nemá tak velký převis oproti třeba nejdelším crafterům nebo sprinterům, ale myslím, že už se nám to minimálně jednou hodilo, když jsme ve Španělsku najížděli na kempovací místo a byla tam hodně prudká rampa, která byla zakončena víceméně hned vodorovnou plochou, takže jsem tam viděl jednoho, myslím, že to byl sprinter v nejdelší verzi a štrejchl tam zadkem, prostě to tam položil, jak byl těžký a neměl tam moc místa. A my jsme tam jezdili v pohodě tam zpátky nahoru dolů bez sebemenších problémů. Možná ještě dobré zmínit, že máme vzadu ta nejtenčí listová péra, což vlastně při té váze, co jsme dovnitř dali, když máme plný nádrže vody, máme všechno naloženého, tak vážíme víceméně 3,5 tuny a bylo znatelné, že ty péra jsou už jako nejsou prohlí, tak jak by měly být, ale celý to auto leželo na gumových dorozech, co tam byly a když jsme přejížděli nějaký větší retarder nebo poslali jsme to do nějaký díry, tak byl cítit takový tupej náraz, prostě jak si ten zadek dosednul a to teďka jako úplně zmizelo. No. A další rozdíl, co možná může být nepatrný, ale pro mě je to možná asi ten největší rozdíl, proč jsem s těmi měchy spokojený, je to, že při větších rychlostech na dálnici jde od zadní nápravy znatelně méně vibrací a když potom jedem nějakou další trasu, tak nejsem po té cestě takový rozvibrovaný, rozhrkaný a je to za mě určitě příjemnější teď. V tomto videu mám pro vás nachystané ještě jedno vylepšení podvozku, tentokrát se to bude týkat přední nápravy, ale abych tohle povídání o vzduchových tlumičích nějak zakončil, tak bych chtěl říct, že asi hodně lidí řeší, jestli se to za ty peníze vyplatí nebo nevyplatí, jestli to má smysl nebo ne. Tato konkrétní sada, co máme my od firmy Odak, vychází i z daní na 13 000 korun českých. Ten rozdíl za to podle mě stojí, obzvlášť ještě když si na těch tlumičích vozíte celý váš dům. I když měchy nejsou úplně to, na čem to auto jezdí, pro nás bylo primární, aby bylo auto mechanicky v pořádku, byla kvalitní vestavba, investovali jsme do těchto dvou věcí a teďka už v podstatě ty měchy beru jak takový tuning. Není to úplně nezbytný mít je, ale je to hodně skvělý a vůbec si nedokážu představit, že bychom je teďka oddělali pryč a jezdili bez nich. Hrozně jsem si na to zvykl a můžu to jenom doporučit. Přece jenom mám ale jednu výtku. V sadě z měchy přišla tato spirálová hadice na dofukování pneumatik, ale bohužel někde na ní není tlakoměr, takže si ty pneumatiky moc nenatlakuju tak, jak bych chtěl. Takže jsem si ten tlakoměr dokoupil, akorát, že ta hadice se na ten tlakoměr nedá nějak napojit, takže je to takový neúplný a musím asi pořešit nějaký adaptér, jak to všechno spojím, abych to měl tak, jak chci. Jestli někdo máte nějaký tip, jak tuhle spirálovou hadici můžu napojit na tlakoměr, tak mi to prosím napište dolů do komentářů. Ale teď už se přesuneme dál k tomu druhému zmíněnému vylepšení. Dalším vylepšením jsou tyto 40 mm podložky, které budou umístěny nad horním uložením tlumičů a díky nim se tak celý podvozek vepřed dozvedne o 40 mm. Na montáž podložek pro zvednutí přední nápravy jsem si sám netroufal, takže jsem o to poprosil mýho kamaráda mechanika, kterýmu za to tímto ještě jednou moc děkuju. Když už jsme měchy zvednuli tu zadní nápravu, tak dávalo smysl zvednout i tu přední a myslím si, že se nám ta větší světlá výška rozhodně bude hodit na všech dalších cestách.
Podložky na přední nápravu stály 3700 a kupoval jsem je přes facebookové stránky Postav si svůj campervan. A ještě jsem zapomněl, že tady pro vás mám takový bonusový třetí vylepšení. A je to vlastně takový novej člen naší dodávky a to je tahle polička s kytičkou. No není krásná? Tak jo, to by bylo všechno pro tohle video, doufám, že se vám líbilo. A příště se už uvidíme u dalšího cestovatelského dílu. Tak jo, nezapomeňte nám dát odběr, like a vidíme se zase příště. Čau!